Ahoj přátelé, tady Lukáš, já vás zdravím. Tak, já teďka budu trošku reakční. Kamarádi, já mám docela radost, že jste zareagovali na to video, tak jak jste zareagovali, když jsem vydal. Já jsem jenom netušil, že tolik kontroverze vyvolá jedno video o prezidentovi a zakadetu té republiky Edvardu Benešovi. A docela jsem rád, jak jste to tam hodně ohejtili a hodně jste se to tam odizlajkovali. Tak jsem si říkal, jestli dislajkujete vlastně zakarotele tutoho Kazachstánu. Jo? A jestli vlastně dislajkujete ministra zahraničí prvního. Tak jsem se jenom tomu bavil, protože ta kontroverze, co se týče prezidenta Beneše, je opravdu veliká. A tak ta hysterie, tak já mám docela radost a chtěl bych říct, až půjdete k tým volbám, tak nezapomeňte na to, kdo vám tu republiku zakládal a kdo vám tu republiku dělal, když jste takový vlastenci a vlastního zakladatel si takhle dislajkujete. Celkom já ho zvolil schválně, protože jsem tušil a tušil jsem ten pruser, že nějaký pár chytrých hlav se zamyslí a v té době rašismu to se bude zleva doprava, zprava doleva, tak jsem si říkal, hele, je to dobrý. A co se týče mýho postoje, tak já tam jezdím budu, jezdil jsem tam vždycky a já si myslím, že to svíčku tomu Benešovi dát může každý, ale jako pokud máte ten pocit, že to byl tak špatný prezident, nebo že to byl tak špatný člověk, tak já nevím, proč se o to ještě do dneska děti učit, ty vole. Jo, tak jako to jsem se jako bavil. Takže já dneska mám takový reakční video na to, jak se tady v té republice vysloveně výborně reaguje a nepřiměřeně. I ten kohout vám to říká, že jste na prdlí. Takže přátelé, jen tak dál. A já zase si můžu jít hezky pracovat na svém videu o Praze. A půjdu zase dál. Takže jen tak dál. Mějte se zatím hezky a doufám, že bude dalších víc takovýchhle pikantních reakcí nad základem naší vlastní státnosti a našeho vlastenství, že budete mít víc takových dislajků na naše prezidenty. Já bych to čekal u Gottwalda, ale u Beneše jste dobrý. Ještě bych vám dal, ještě mám chuť, je zdolán a natočím vám něco o Masarykovi, ať se ho taky ohejtíte. Ahoj lidi, čau Luky, ahoj.